Teď jsme u společnosti Postelia, českého výrobce zdravotních madrací a také postelí, ovšem dokonce z masivu. To je důležité říci. Jaké jsou přednosti vašich postelí? Je to právě to dřevo, nebo ten masiv, protože je to materiál, který je snadno udržovatelný, je to materiál, který je trvanlivý a odolný, teda v případě tvrdých dřevin. Jaké dřevo je vhodné pro rám postele? A jsou to právě ty tvrdé dřeviny, nejčastěji se prodává buk, dub, ale i jasan, javor, olše, bříza. Naopak nedoporučujeme měkké dřeviny, jako je třeba borovice, smrk, modřín. A to z jakého důvodu? A jsou velmi měkký jednak na ten vrip, nebo málo odolný vůči vripům. Jde o to, že spojení je většinou nějakým kováním, které je našrobované do té postele, a pokud je našrobované do měkkého masivu, ty vruty se můžou vymačkat a spoj tak začne brzo vrzat. Jedna věc je tvrdost materiálu a druhá věc je také tloušťka. Jaká je vhodná pro rám postele? Tak jde o to, jestli je to jednolůžko nebo dvoulůžko. U jednolůžka stačí 2,8 cm masiv, nebo prakticky vyrábíme z 2,8 cm anebo 4 cm masivu, to volitelné. U dvoulůžka určitě doporučujeme 4 cm masiv, a pak u dubových variant třeba nabízíme málo tenčí masiv 3,7 cm. A samozřejmě 4 cm masiv je velmi odolný, je to i lepší v tom, že ten vrut může být delší, takže to uchycení toho kování je tam stabilnější. Takže ty nejprodávanější dvoulůžka jsou právě z toho 4 cm masivu, ale děláme dokonce třeba u postele Bergamo 6 cm masiv, dokonce 8 cm masiv u postele Stone a 12 cm masiv u postele Modena, to je takový extrém už. Ekologie, udržitelnost, to jsou velká témata. Jak to řešíte u vašich postelí? A určitě, co se týká ekologie, tak právě dřevina je velmi skvělý materiál, který je snadno udržovatelný. Je to dřevina, která je ekologická sama o sobě. Navíc to doplňujeme ještě ekologickou povrchovou úpravou, která je kombinací oleje, vosku a pryskyřic. Takže kupujete si opravdu přírodní produkt, který je s přírodní povrchovou úpravou. Co se týká ekologie nebo i nějaké dodatečné likvidace, tak u dřeva je to velmi jednoduché. Což je právě rozdíl třeba mezi čalunními postelama, které jsou dneska velmi populární. Tam i ta udržitelnost toho materiálu nebo udržování toho materiálu je velmi komplikovaná, protože v čalunění samozřejmě drží prach, roztoči, pot. A to udržování je velmi složitý. Masiv je na to velmi jednoduchý, stačí jenom přetřít, nedrží se na tom prach a celkově jde o ekologický materiál. Pojďme i na tu praktickou stránku, co úložné prostory, jak je řešíte? Úložné prostory prakticky dají se řešit třemi způsoby. Buď jsou to šuplíky, na které ale musíte mít prostor, aby byly kam vysunout. Buď máme boční výsuvy, anebo čelní výsuvy z čela. Pak je varianta druhá, která je nedílnou součástí postele. Je to box, který vlastně je pod tou postelí, dá se i dokoupit. Dostanete se do něj výklopnými rošty, buď jsou výklopní z čela, anebo z boku. A varianta poslední je součást postele, je to vlastně takové stažení, který vytvoří pod celým půdorysem té postele uložený prostor. Výhodou je určitě, že se do toho méně práší, nevýhodou, že to tvoří takový jakoby velký kus nábytku. Ten box je právě ideální v tom, že z určitých pozorovacích hůlů není vidět, je uvnitř té postele, snáž se k němu přistupuje, nepokopete si ho, je to i vzdušnější. Takže těch variant uložených prostorů je několik, dá se to kombinovat různě mezi sebou. Už tady padlo, že jste výrobci, madrace si vyvíjíte přímo sami. Jak se potom řeší nějaká atypická varianta, pokud bych chtěl trošku individuální směr? U postele je tam už přímo v tom našem e-shopu možnost si vybrat různé rozměry, barevné provedení, je tam možnost volit různé výšky čel, je tam možnost volit případně u postele, které mají kombinaci s čelněním, taky různé čelnění nebo barevnosti čelnění, dokonce barevnosti toho proštepu. Takže ta individualizace je velmi široká, ale samozřejmě pokud budete chtít i něco na míru, to znamená třeba upravit výšku čela nebo celkovou výšku postele, určitě to dokážeme. Zmiňovali jsme, že se jedná o masivní dřevo, tak tam se dá očekávat i masivní částka. Jak jsme na tom cenově? Svádí to tak, ale cenově se pohybujeme velmi střízlivě tím, že jsme výrobci. Snažíme se nabídnout velmi kvalitní postele za přijatelné ceny. To znamená, jednolůžka jsou startou někde na 6 tisících, dvoulůžka 104 cm masivu
jsou někde kolem 10 tisíc. Co se týká takových těch bukových variant, duby jsou někde zhruba o 30% dražší, to znamená, tam ta cena startuje na nějakých 13 tisících. A pak samozřejmě designovější postele někde kolem 16, takovou tu top hranici tvoří třeba postel Modena, která se pohybuje kolem 30 tisíc. Teď je taková složitější doba na dodací lhuty. Existuje postel, která je skladem? Určitě postele skladem držíme, snažíme se právě pro zákazníky, kteří na postele chvátají, mít neustále něco skladem. Seznam skladových zásob naleznete na našich stránkách. Zmiňoval jste e-shop. V jakém stavu nám dorazí postel k nám domů, když si ji koupíme v e-shopu? Postel je rozložená, nebo víceméně my se staráme o to, že vám ji dovezeme, vynosíme, smontujeme. Prakticky existují tři varianty doprav. Buď si můžete vyzvednout na prodejně, pak samozřejmě ten odvaz je ve vaší režii. Druhá varianta je zasláním ve speciálním přepravním boxu od společnosti Top Trans, kdy vám postel dovezeme. Bohužel tam je to taky bez montáže. A nebo třetí varianta, která je nejkomfortnější, je to, že vám to dovezeme. Naši asistenti to vynosí, smontují. Je to kompletní služba s vynosením, se smontováním. Říkal jste prodejny, e-shop, tak kam za vámi, ať už v tom online světě, anebo přímo na prodejnu? Online na našem e-shopu spime.cz, kde je prakticky kompletní nabídka. Je to i vlastně konfigurátor, kde si navolíte různý ty parametry a ukáže vám to rovnou cenu. A pokud si nevíte rady s výběrem a chtěli byste od nás poradit, určitě zajděte na prodejny, které naleznete v Praze, v Táboře, Brně, Ostravě, Hradci Královém a Plzni. A tam už je to s kompletním poradenstvím. Tam je to samozřejmě s kompletním poradenstvím, možností si vyzkoušet matrace, prohlédnout si vzorky moření. Je to asi nejlepší.